Kristo, kysek! Čemu se smějete, děvčátka? Ty tady totiž vidí veselou kysek, syno. Jaká? A vůbec tady není ti rečka. Ale počkej, ona má i sexy nechty schl. Jak se jmenuje tahle umělkyně? To neříkej, to by byly autorský práva, ale je to nějaká Romana Lopez. Ona má moc hezký prsty. Moje sexy nechty. Nechty a švíky. Takže máme tady sexy nechty. Počkej, ale počkej, až to bude. Počkej, to tam jsou ještě horší. Počkej. To mám právě jak tygr. Umělkyně má velmi mladou ruchu. Jen dva prstíčky. A to je ale, to není, počkej, to není igelitářka, to je umělkyně, která má kvalitní profilové fotografie. Jsme krále. Já už jsem se dneska říkala, co vlikala z podárny, kudy. Ale jako sexy silonky s měkkým i a ještě s dírou, tak jako ty nás vystali, protože... A paní je modelka. Ale co jde za košiš? Modelka, no. To si dělá prdel. Ten vůz. Ne, ten už je odjel dávno. Já ne. Ukaž tam tu díru ještě. Protože sexy nohy. Jako sexy nohy. Počkej. To asi nebude ona, ale... Natočíš to. Dá se to, jo, to tam vidět. Jo. No protože to jako, to si nevymyslíš. Takže vážení přátelé, takhle se někdo prezentuje. Sexy, měkké i nohy. A s dírou na silonce podívejte se, trošku ukážu detail. Tady, takhle, abyste to viděli. A toto jsou sexy nohy. A prostě, jak píše slyšná Romana, prostě jsou sexy. Třeba zase můžu. Ta vyhrála. Romana je nejlepší. No, podle mě to budou nějaký kočky, anebo fever. Já netuším. Fever už neexistuje, už je burlesk. Jo, burlesk. Fever je rozanka. Už je jenom bůh. Mějte to. Vážení přátelé. Dále! Já jsem si pozval kartářku, protože nevím, co se svým životem. Tak prosím vás, já... Počkej, tam neložím karty. Kde mám ty slyšky? Dále! Halo! To Šparčána, no tak počte, paní. Ne, já budu pít všem vodu. Ale co, vy budou blbě, dejlu. Ty to neznáte. No tak, budu vás požít. To je moje kartářka, prosím vás. Ona mě chce poradit, co mám dělat se svým ptákem. Posaďte se, paní, prosím. To je Dona Karenina. Už mlčím. Aventura. Kreatura. No, momento. Aspetta. Jsi vzala pomůcky. Já si ne. A la luna. Jo, luna, ano. La ventura. Aspita. A mi to na konto. No čup to. To.
Nostra pizza. Grazie. Jaj. A da se ti pokreće pita. Toma. Ja. Toma natura. Para bamburka. Toma natura. Aspetta. La registro che? Vabbè, aspetta. Te sai, right? Poi, vola! Naturale Diego Maradona. Naturale, ecco. Molto alcol. Я табузерам. Кокота. Рам-рам. Амасто. Натурально. Молто-молто капито. È un offrendo. Tu hai resumito? Hai resumito? Molto, molto. Stai mi to hodně MMS. Molto, momento. Just a momento. Che te te la pila. Molto. No MMS. Mamma sa! Nokia! Mamma sa! Molto money per your love, amore, molto money. Aspetta, pizza tu! Mamma sa! Scusami, camerato! Mi risponde, mi fa conti nell'amore, ma la gente tanto mi risponde, Fernando, mi fer conto, mi molto. Perché Fernando? Ronaldo. Ronaldo. Perché Ronaldo? Ronaldo. Scende Italia e Ronaldo a Fernando. Accompagni. Calimero. Calimero, Calispera. Calispera. Scende Ronaldo. Niente. È uno snobo. Mi tonto. Ronaldo, Bredo Pitto, Jennifer Lopez. Ne, tu nechce, tu nechce, jako tu nechce. Jennifer Lopez. Amo, tu koto, her, haruto. Tohle jste? No, to je Uruta. Jo. Uruta. Na tvojí kozu nebo na svojí. Píša. Jo, píša. Ježiši Kriste, tak já to mám honit. A je to Fajero. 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 Fajero.
Takže jim přátelé, já to musím promíchat. Paní promícháno. Já jsem tak buzerná. Ale promícháno. To je karto kaputo. To je kartotéka. Asi to. Oh, ještě by to šlo. Na to si to. No, to je dobrý. Mi risposta mi andante alla fancula e mi storia mi storti a bere lonte alla resta. La fancula e mi risposta mi andante e rodere. No, ma è cura da che ti chiamo. Ma fan tunto a me cundo. Ma me partite. A te! A vere. A tutti. A fatti. Amatela. Amatela mia, a tanto sei mia mamma. A mia mamma è mio tata. A te, tu, ecco, ecco. Tu sei mia maminka trošku opálila. Eto. Ježiš, tatínko. Eto, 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 eto. Eto, eto, eto. Štíte tohle patrátela. No, no petto. Titole. Mito. Mi ho sopito tutti. Grazie. Ci scelisca. Tu li da crame. Mio baclazia pampine. Oh, mi assom. Ci scelisca, sciucata per mia dite. Ah, topela. Così. Hai da se to uvažit. Copete, copete. Cola pure! E tu! Su di tale effetto! Ciccia, se mi si vuole, ti ha sempre Rozumite. Ja vi mohno, co mi říkate, ale volem se. No, e tu. E tu a moja, to je Praga. Ano. A tu je bambini, e tu. Oh, bez Ježíš, ale ty v Praze je to plešatý holohlavý. Oh, to je ještě... English. Yeah. What's your name? I'm Libor. Yeah, this is Libor. And what's name of the friend? Takový plešatý tady není, já nevím. No, that's your new friend. Philip. No, to je not Klaus. This is Klaus. Ale to je opravdu, ale opravdu báječné. A that's your baby. My to tady máme rádi, protože tady je velmi teplo. Ale milá, a to je natura a bylo taky takže to musím volit, až se nahodí. No, je to kaputo. Jo, kaputo. Mosto. Perché kaputo? Perché? Perché kaputo? Mrtko mrtlo. Mrtvo tam je. Je tam kaputo, ano. Eso a... Ježiš, no. Moto, moto kaputo. No jo, zůstala tady zima, je ten, no. Ale posupí to. Ponte. Mille grazie, bambine. Mille grazie, bambine. Cavolo, mi dvojčata. Sì. Dai, te curo. Grazie. A sì, ognuno. Life. Ježiši Kriste. No jo, ale to já jsem celý na vystoupení. Un momento. Julia. That's name Madonna. Madonna. Ježiš, Madonna.
A to nám ta Nila Maxová. Poznává mě. Protože Red Bull nám dává křídla. Ano, vážení přátelé. Takže naše kartářka nám řekla, že tady máme Madonku sebou a tímto jí zdravíme. Ano. Jo, kartářka, vertůna, vertůna. Zeptej se jí na vztah, jaký bude vztah. Co? Řekni mě vztah. No, parla. Vztah, no, šukáno. Dlouko, dlouko, šukáno, partnero. Dobře, vysíláš negativní energii. Diego Maradona. Já mám Menzes teďka. Ne. A tu no uomo. No, no uomo. No, no man. Your to je manka. Já to kám. That's you? To transka. What's transka? To jsou takový ty, co se přemýkají. Momento, momento, transka. I don't know what is transka. Smrado. No, jste to transka. Pičku, to je. On... Pičku mám vzadu. Jsou transka. No jo. Ole, má. A mio dio. To je, když dělám řeku lásky. To je řeka lásky. Okay. Tu je transka. Ano, to je řeka lásky. Tu. Tady máme. Tu je transka. Tu. That's name Chichi Tornado. Tady máme Chichi Tornado. Best friend, ok? Ano, best friend. No, jistě, že best friend Chichi Tornado. To... A Čičinku zdravíme, Čičinku. Na to. Omiro s postami. A teď je ono jeho friend. Ježiš, co to je? Vlasta dildo. Která? No podívej, Vlasta vil, ano. Zeptej se jí na prachy se jí zeptej si budou. To jste kalem. Na prachy. No počkej, ještě mě ukaž nějaký scény, který budu dělat. Fujkyte, Helena Vondráčková. Omio dio, Roxana primary, omio dio. Omio dio, capesto. Roxana primary. Milo, ano. Bello. To je okio. Okio, okio. Tak teďka peníze. Money. Já chci moje money. 10 euro. No. To je moc. No, ten euro, ten euro ne. No, money, no ventura, mio. Za to, co jsi mi ukázala, tak dvě stačí. Dvě. 2 euro. Stačí. Kde je stami? Ty lato? Anela! Anela! Ale to je výklad! Konečně vím, jak dopadnu! Ano! Konečně to přišlo! A kde jsi jmenu? No tu. No ten, no ten. Diego Maradona. No ten. No ten. No ten. Jenom 6 euro má. Omis, okay. 2 euro La Ventura. And 8 euro Armani. A 10 euro okay. To je moc. Láve se. Připítám. Nemám. Jsem Čech. A ty brýle 2 euro. Já jsem česká transka, já nemůžu. I mio homo. 3. 3 bambini. 10 bambini má. To pro 3 bambini. A 2 euro. Tak. Ok. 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 A uno Fjodor. Fjodor. Uno Fjodor. Ok. Grazie mille. Ciao. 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 Ciao.
A tohle tady máte ještě. Diego Maradona. Co jsi se dozvěděla, Libuško? No, že vypadám jako prase. A že budeme mít romantizaci píska. No, a že tady budu zvedat teďka makovou panenku, jako jo. Já budu mít tady, když tam byla, že to makovou panenku je zase, tam je to taká toho. Číto, mamere, to... Tyhle si tam někdo chlepnul cigára. A to je vše. Už stačí. No a krásně skončila kazeta. To si tady trochu divoký. Jsem vybírala odpadky a napila jsem se z toho piva v těch odpadcích a tam bylo v kladu tej pachy. Ježiš! Pozor, teď už skládat lehátko, to si na to. Hele, to je Lidleška. Za 130 korun. A nikdo jsme nepochopili, že to skládat. Libuško, proč vytíráš? Mě tady baví, tak nevytíráš. Ježiš, tady se něco rozlilo. Ono se za chvíli možná je rozlije. Já utírám úplně všechno. Má sukínka. Jo. Pozor, zvedni ty nohy. Můžu to vytřít. Počkej, já taky, ale... Ono ta žena je mokrá takový, víte, jakože... Štěstí matrem tam neleží. Ještě z toho dostanu nějaký svrávci, aby se uzadil. Dostaneš, tady je všude většino. O ten hadr vypadá blbě. Chceš leštidlo na kouličky? Roxana přinese spray. Ale to si fakt tak... máš prdel, že jsi to sundal. No ne, to já... Fajn. Ne, já jsem... Já... Jestli jste jistý, teda musím se přiznat, ale... protože nějaká větrná pod tou sukní. Počkej, já ti něco... Ale větší bylo potřeba tak jak to, to takhle podla ještě nebyla vytřená, ani nepamatuju. Vážení přátelé, jako ty skutský sukně dělají divně. A takhle se tady máme. Ano. Užíváme si to. A co? Užíváme si to. A ty jsi taky na ostro? Ano. Pobluda! Pobluda, pojď kurky! To je naše Marcelka! Babla! Otáčíš to správně, no. Oni se zase otočil ruce. Já to neotáčím. No. Ono samo. No. Už to vyvíjí. Voda, tak je pitá voda. Ne voda. A co je pitá? Gin, gin, gin a umé sklenice. A gin a to. Ale pěle, pěle, sabore. Kapete půla petáry. Umé sklenice. Čáhá do toho rukama práce. Doj. Na mokro.
a máme po drinku. Už ho hledáme. Ale ne, ještě někde. Já mám zapnutou kameru, veď se. Já tě byl, umíš si s tebou, umíš tady. Tak či jste byl. Tak umíš sama, ne. No, ty to. Tak ty to toho šahala, ne. Šahali, čuka baterita. Že tak šahala, to tak to hraje, řekni něco. Ono tu Afriku. Duo treco, umito. No, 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 patino. Patino, es un patino, no. Pito. Ok. Te prazo. Ok. Ok. No, a tu te dvije. No, a. No. Papá, ta sem čuráka, čeká republika. Ja sem čuráka, se italiano pičuje. Je to Praga, to je Praga. To je Praga. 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 Zoologická zahrada, bravo. A to do toho šáhne prase. Jaj, kdyby! Za to toho šáhlo prase, hlavně, že to umilo. Pani proste, pani proste. Pani proste, kako to? Uno, duo, treko, čin, o, a? Bez prstu, bez šahat. A vy ste pito. No, jde tady s většíma pracama, nebojte se. Pozor, pojďte tady slečnu s většíma pracama, ta tomu rozumí. Já ty story. Tady ta s většíma prasama tomu rozumí. Una pizza. Una pizza due lasagne a tre spori. Lamo, lamo. Orizzato. Ale tady ta s těma většíma prsama tomu rozumí. Ona nedělá žádnej džin, ona dělá nějaký nesmysly. No, Moreto. A by to, Antonio. A uno, duo, tres. Quattro cocotto chico. Quattro cocotto chico. Ona je nějaká nemocná, ona má fleky na zádech. Nějaká fleka ta celá ta obsluha. Ona by za vodet! Má plíceň na zádech, celá plesnívá, šahá nám do piti. No. A Pedro. A Pedro. Pedro je stará, nějaká stará ludra. No, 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 no. Pedro, no. Máte, signora, signora, una vodka. Gino a pito caputo. Gino caputo, vodka, ok. No, Gino caputo, presníva Gino caputo, no. Za to jsme mohli vědět. Mi rozpota čuráka praga. Pitone. To je chodník. U staré italské dásně. Jaj. Fyodor, ty Fyodor, tam ti Fyodor. Ty čurák, ty Fyodor. Fyodor Boškov, ne? Jaj. A mi rozpota slanečky do huby, a to je rozpátky. Je stará vyšeptala italská obsluha. Pedro, tady starý. Che si vuole? All'Italia mi ha umilato la sera. No, e che se la metto a possere, vieni qui. No, bambini. No, bambini. La mia risposta a mio profone a tu una, due, no, tre bambini. No, 10 bambini, ne? 10 bambini a 32, ne? No. Ja si jdu pro ten drink. Včera měla 30 bambini, prosím vás, no.
No, vaffanculo. No, vaffanculo. Bambini, bambini. No, bambini, bambini, vaffanculo, casate. Se tu umiti. No. Ya batte umite. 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 Voda teče. Ja pita omitar. Pinalo. Ona tady tam měla vždycky problém s hygienou. Penso, a pata, signora, signora mi. Oni jsem vzali z Balkánu, holku. Penso, a to, vodka per tu, per tu? Ok, no co? Ok, vodka, vodka, vodka. A to je si, a pata. Běžte jí pomoct, běžte jí signora pomoct. Na místo, bafanculo. Běžte, fafanculo. Signorina bellissima, bellissima, fofo te è un tri buzerante e che fatto! A fare buzerante mi sme plesnivi, signora. Signora, basto, basto. Vodka? Vodka? Vodka, si. Vodka, já mám tu! Neskočte jí na to, ona je ukecená z Balkánu. A to, jenom uměla to. Uměla to? Vidíte to? Špína, neuměla to, jenom to opla, neopláchla to. Ona vůbec neví, co znamená umýt. Ona se myje jednou za týden, vůbec neví, co znamená umýt. Ano, myje se jednou za týden, proto má splesnivělý záda. Proto neví, co znamená umej. Limoncello? No, limoncello. To je citron, žádný limoncello. O, pepti picaco, dime. No, a Bellissima nedává pozor. To je Tomo. A tam, juhu! Ty tam muta. A vás tam kulo, moja kučina. Vás tam kulo. Resposta. Resposta. No, você. No. Stai con me, starote. Já nevím, kdy jsi to tam točil? Já se na to vykoukal. Protože Marta... A ty jsi tam neměl spodní právě. No neměl. On už si ho asi před hodinou no. sundal. Kdybuško, proč vytíráš? Kdo by to počítal? Naši přátel. Mě tady baví velmi vytírat. Ježiš, tady se něco rozlilo. Libore, ale počkej, moment, Libore. A není nic vidí, vopřit. A to utírám úplně všechno. Má sukínka, jako ze zlata. Pozor, zvedni ty nohy, nemůžu to vytřít. Počkej, já taky, ale ono ta židle je mokrá taková, víte, jakože... Počkej, s tím hadrem tam nelez, ty vole, ještě z toho dostanu nějaký srap, ty jo, už se to zajímalo. Nedostaneš, tady je všude vytříno. On ten hadr vypadá blbou. Chceš leštidlo na kovečky? Proč se nám přijde?